Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním vánočním hostem Svobodného rádia Studia Beta je náš známý a častý host, pan Josef Skála. Pepo, vítej a ještě jednou přeju krásné Vánoce, tedy aspoň ten zbytek. Děkuji za pozvání, Vladimíre. Já tobě znovu přeji hezký zbytek svátků, zbytek tohoto roku, velice dramatického, jistě si o něm budeme povídat. Ano. A tobě i všem věrným posluchačům přeju ranec zdraví a samých důvodů k radosti v příštím roce, což je ambiciozní přání, protože víme, že možná budou i důvody k něčemu úplně jinému. Přesně tak. Já jsem si vzpomněl, když jsem se připravoval dnešní pořad, tak jsem si vzpomněl, že jsem četl v roce 2019 koncem roku takové to věštecké vyjádření a tam jsem se ku podivu dočetl u jedné té kartářky, která předpovídala, že rok 2020 bude přelomový. A nespecifikovala, oni to nikdy nedělají, ne to blíž, ale on přelomový byl, protože už jsem taky mezi našimi posluchači zaslechl názor, nebo přečetl jsem si názor, že nám byl ten rok ukradený. On přelomový byl, protože to, co jsme tady teď zažívali letos, ale zažíváme, tak to jsme zatím nepoznali. Tak jak by si tom prvním nástřelu hodnotil ten rok 2020? Tak byl to rok, kdy svět a samozřejmě i naše republika vstoupili do dvou velkých krizí. Krizí, nebo jedna z těch krizí, říká se i koronakrize někdy, je následkem nečekané nákazy, která se valí světem. Je kolem toho spousta otazníků, některé jsou velmi zlověstné. Například už ten fakt, že zřejmě jde o laboratorního bastarda a nikoli o něco, co by uletělo, abych tak řekl, matce přírodě, je sám o sobě pozoruhodný. A je tím pozoruhodnější, že k té nákaze masivní došlo právě ve chvíli, kdy naplno propukala jiná krize, o které se dneska v podstatě nemluví, anebo je si narážena na kopyto té koronakrize, což není náhoda, někomu se to velmi hodí. Já mám na mysli velkou ekonomickou krizi kapitalismu, která byla na spadnutí roky předtím. My, kdo v kapitalismu vidíme do střev, tak jsme věděli, že musí přijít, ale anoncovali i, jak se dneska modně říká, myšlenkové tanky těch největších nadnárodních koncernů, bank, té klíčové, řekl bych, těch klíčových seskupení finanční oligarchie. Dneska o tom mlčí, všechno vydávají za následek té takzvané koronakrize. Já tím vůbec nechci říci, že koronavirus je jakýsi virus srovnatelný s obvyklou chřipečkou, jak někteří říkají. Do tohoto kouta se nenechám rozhodně zahnat, ale co musím bránit, to je velice důležité nejenom proto, že to dává zapravdu lidem, jako jsem já, ale protože to má velmi zásadní praktické důsledky, politické důsledky, ekonomické a další. Je ten fakt, že tu je krize ekonomická, která i kdyby zítra se podařilo vynalézt geniální vakcínu a všechny by nás proočkovali a dokonce by tam nebyla ta zdravotní rizika, která žel, jsou konstatována řadou špičkových expertů a vedou spoustu lidí ke značnému váhání. Zda se mají nechat očkovat, přiznám se, že jsem jeden z nich, tak by tu pokračovala krize, kterou si způsobil kapitalismus sám, způsobila ho nenažranost jeho parazitních rentierských špiček, které dokázali nakupit Himalaje dluhu, s nimi si neví rady. Čím víc kupí ty dluhy, tím menší mají trh, protože ujídají budoucnost, menší mají trh pro realizaci svého zboží a služeb, tedy pro standardní, řekl bych, zhodnocení kapitálu. Čím méně se jim daří standardně zhodnocovat kapitál a dezertují na takzvané finanční trhy, či do kasína, jak tomu říkají liberální publicistika, tím více se samozřejmě hromadí dluhů a je to slepá ulice, je to past, kterou budou muset nějak ty špičky řešit.
A mě mrzí, že je velmi málo na pořadu veřejné diskuze to klíčové. A to klíčové spočívá ve faktu, že sami rentierské oligarchie si velmi dobře uvědomují, že po staru nám už vládnout nemůžou. A oni z té dnešní slepé ulice, z té pasti, hledají cestu způsobem, který by vyhoval jejich zájmům. A svatou povinností všech, komu není lhostejné, co se stane s normálními lidmi, je tohle všechno monitorovat, analyzovat a hledat, řekl bych, cíl, který oni sledují. A já jsem si dovolil v rozhovoru, který vyšel před 24 nebo kolika hodinami v Parlamentních listech, jedno takové přirovnání. Já tomu říkám katastrojka na podruhé. A jestliže Gorbačov a jeho kamarila provedli katastrojku, která zdecimovala politický východ a smazala ho, nebo vymazala ho z politické mapy, tak ta dnešní katastrojka má za lubem globální cíle. A minimálně ve třech věcech se shoduje s tím, co spáchal ten stavropolský klučuba a lidé kolem něj. Za prvé v tom, že je cílem uvalit totáč jako řemen, abych si půjčil pojem od lidí z opačného, řekl bych, politického tábora, na gigantické ekonomické zdroje. A nastolit tento táč neméně gigantickým podvodem, jako to tehdy udělal Gorbačov a jeho lidé. Za druhé, udělat to tak, že se jim podaří uplatnit to jediné, v čem byl Gorbačov, na rozdíl od všeho ostatního, velký kamrňák. A sice v klamání tělem, sypání písku do očí tak dlouho, až lidi postaví před hotovou věc. A přesně o to kráčí a utíká prostě i dnes. A za třetí se podle mého soudu ta dnešní katastrojka na podruhé v podstatě shoduje se svojí předlohou i v základní metodě. A to je systematická snaha zahnat ekonomiku do chaosu a dluhové oprátky a pak z toho těžit z pozice toho, kdo utahuje tu dluhovou oprátku a v podstatě diktuje podmínky a mění lidi v nesvéprávné lidi, firmy, celé státy, v nesvéprávné subjekty, které v té dluhové pasti budou muset poslouchat, co jim nadiktuje ta kasta prostě globálních rentierů, globálních oligarchů. Toto si uvědomit včas a začít proti tomu bojovat je podle mého soudu dneska klíčový, naprosto rozhodující požadavek a já bohužel zjišťuji, že třeba na české politické scéně v tom nacházím vzájemné porozumění s hrstkou jiných osvícených mozků, ale jsou to solitéry, jak se dneska říká někdy. My se snažíme táhnout za jeden špagát. S takovým Péťou Hamplem jsme se zavázali s některými dalšími, že budeme pracovat na jakémsi protikrizovém programu, který nebo scénáři, který bude bránit zájmy většiny proti té šílené intrice, která se na nás valí. Tak zhruba toto jsou podle mého soudu základní parametry toho, co nového se odehrálo v roce 2019, pardon, 2020, omlouvám se, a co nutně přeteče do následujícího roku a bude klíčovým tématem myšlenkových a samozřejmě politických střetů na naší i mezinárodní scéně. Já se vzpomínám, já jsem byl na několika přednáškách v roce 2019 pana profesora Staňka a ten tam hovořil o tom, znovu opakuji, 2019, a ten tam hovořil o tom, že nejpozději v roce 2021 přijde něco, on neříkal, co nevěděl, co vyvolá světovou globální krizi ekonomickou, a to takových rozměrů, že světová krize v roce 2008-2009 proti tomu byla pouhá selanka. V současné době to vidíme i na naší politické scéně, například v roce 2019 jsme se zadlužili víc jak půl bilionem náš stát a teď se byl schválen rozpočet na příští rok se sekerou 320 miliard. A to je přesně to, co předpovídal pan profesor Staněk. A já se tě zeptám, Pepo, ten rozpočet podmínili poslanci KSČM
tím, že bude 10 miliard odebráno armádě a věnováno na nějaké účinnější způsoby. Já se taky stavím za to, že je zbytečné kupovat za 17 miliard staré, zastaralé vrtulníky, které nemají ani kolečka, to jsou vyloženě expediční vrtulníky, ale to se nestalo. A víš, co je největší, to je moje otázka k tobě. Co říkáš na to, že vláda Andreje Babiše, aby protlačila rozpočet, tento nesmyslný rozpočet, tak slíbila KSČM, že těch 10 miliard opravdu stáhne z rozpočtu ministerstva obrany a přesune je do rezervy vlády. My všichni, kdo jsme byli v politice na jakýkoliv úrovni, třeba v zastupitelstvech, tak jsme věděli jednu věc. Jakmile se peníze přesunuly ze zastupitelstva do nebo z nějakého odboru do rezervy starosty nebo do rezervy rady, tak rada měla, pravda, podle určitých norem, který si každý zastupitelstvo stanovuje samo, tak měla právo s nimi rozhodovat bez souhlasu zastupitelstva. Současná legislativa umožňuje vládě, aby z rezervy vlády bez souhlasu zastupitelstva, tedy sněmovny a senátu, parlamentu, s těmi penězi mohla přesunovat. Pepo, otázka zní, nedali se poslanci KSČM v dobré víře a v dobrém úmyslu opít rohlíkem, protože jestliže byl schválen rozpočet o něk 10 miliardy v rezervě vlády, tak nic té vládě nebrání, aby 3. ledna 2021 těch 10 miliard opět přesunula operativně do rezortu ministra obrany. Pan ministr obrany Metnar vyhrožoval, že jakmile budou peníze z obrany těch 10 miliard staženy nebo sebrány, že bude okamžitě rezignovat, ale pak, když mu to bylo vysvětleno, tak nerezignoval. Co ty na to říkáš? Je to smutný příběh, já napřed, ale zdůrazním jeho veselější část. Mě s panem profesorem Petrem Staňkem pojí upřímné přátelství a řekl bych intelektuální spojenectví, když dovolíš. Taky jsme se tam spolu několikrát všichni sešli, že jo? Ano, my si velmi dobře rozumíme a teď se budu trošku vytahovat. Pro mě je to velice důležitá povídka. My jsme naposledy s panem profesorem cestovali na jednu akci a autem a mohli jsme si víc popovídat. A on mi sám řekl, že považuje za moji naprostou povinnost, abych v politice vydržel a abych se ujal, řekl bych, mnohem energičtějšího vedení opozičního bloku. A řekl takové důvody, které mě prostě potěšily. Od muže tohoto kalibru, to je, řekl bych, zpráva, kterou určitě nelze brát na lehkou váhu a já ji taky na lehkou váhu brát nebudu. Je to, pan profesor Staněk je naprostý fenomén. Jestliže si toto přeje, tak pro mě je to velké povzbuzení. Podobně jako když to samé ode mě chtěl třeba Míla Ransdorf nebo nedávno zesnulý Jaromír Kohlíček. A teď k tomu, na co jsi se tázal. To je mimořádně smutný příběh. Tato země je těžké krizi a bude v těžké krizi a potřebuje je úplně jiný daňový, řekl bych, balíček a úplně jiný státní rozpočet, než jaké byly schváleny i s tou či onou spoluúčastí poslanců za KSČM. Já už nedokážu prostě šetřit. Vím, že jsou někteří z nich obětí stranického vedení a jeho určitých hrátek, ale tohle nám lidé neprominou. Lidé čekali, že přijdeme s minimálně kostrou, osnovou, skeletem úplně jiného státního rozpočtu, který brutálně, nebo která brutálně oseká stovky miliard peněz, které jdou rostodivnými cestami všelijakým vyvoleným v uvozovkách a včetně samozřejmě politických neziskovek, které jsou pátou kolonou a dostávají nehorázné peníze z našich daní.
a že v tom rozpočtu provedou zásadní manévr, nebo navrhnou zásadní manévr, který by vedl k tomu, že Česká republika posílí svou ekonomickou bezpečnost a začne vytvářet důstojné pracovní uplatnění pro statisíce lidí, kteří o tu práci přijdou a ne, že se jim už vrátí. Ano, včetně řady hospodských kulisáků a herců, kteří pořád sní o tom, že je jako někdo může dotovat a nakonec už by je neměl kdo dotovat a dopadnou ještě hůř. A kdyby se na tom začalo pracovat teď, tak ti lidé najdou prostě nějaké důstojné uplatnění. To samé se týká pro mě, já malinko odběhnu toho daňového balíčku. Tak ano, superhrubá mzda byla výmyslem diluviální pravice, druhohorní pravice, která byla v krizi a nevěděla co, no, tak si pomohla na úkor všech lidí prostě tou superhrubou mzdou. Bude-li se někdo tázat z posluchačů v čem, tak to můžeme pak vysvětlovat. A místo toho přišla daňová reforma, která zase zvýhodnila ty nejbohatší. To je prostě naprostá nehoráznost. A jestli v takové situaci se mohou i piráti tvářit jako svatý František, který se má přetrhnout, aby jaksi pomohl těm, co mají nejhlouběji do kapsy, a sama druhohorní pravice, která tento stát zadlužila brutálně, mohla chodit a tvářit se jako ten, kdo má jaksi na mysli dobro této země, aby se nepředlužila a podobně, tak mě bylo velmi, velmi hořko, že přesto nešly jednoznačné trumfy zleva. Ty prostě nešly. Místo toho se naši chlapci a naše děvčata jaksi přikrčili zase kolem návrhů od vlády samotné. Víme, v čem ty vlády, ty návrhy spočívaly, a těch 10 miliard, Vladimíre, tak těch 10 miliard tvoří z celého státního rozpočtu necelé 1%, řekneme nějakých 0,6 nebo 0,7, nebo ty to střílím od boku, ale nebudu daleko od pravdy. Je to obehraná nota, my, a to nebyl jsem to já, ale představitelé naší strany v parlamentu sehráli nějakou takovou frašku kolem 10 miliard už před rokem, když chvíli se stavili na zadní, že mínus státního rozpočtu nesmí být 40, ale 30 miliard. Pak na ně vláda zadupala tak a slíbila jim cosi drobného a oni si vycouvali a řekli, že jim nevadí 40 miliard. A tentokrát to bylo to samé. Vláda prostě navrhla zvýšení vojenského rozpočtu s tím, že každý ví, nač ty peníze především budou vydány. Když se proti tomu Vojtěch Filip a další ozvali, tak začala argumentovat tím, že armáda nám se si teď pomohla, tak se k ní nemůžeme chovat macešsky. A místo toho, abychom toto heslo vzali, tu rukavici zvedli, řekli ano, máte pravdu, armádu je třeba dovybavit, ale je třeba ji dovybavit úplně jiným směrem, v úplně jiných položkách, než o čem je ten vojenský rozpočet. Ano, armáda nám velmi dobře pomohla a pomáhá v této takzvané koronakrizi, ale jí chybí co? Jí chybí věci, které potřebuje při výkonu, řekl bych, rolí a funkcí, jaké měla dřív civilní obrana. To je třeba dovybavit velmi dobře, bohatě, prostě rozumně, protože podobné krize mohou být i z jiných důvodů a armáda musí na to být vybavena, když nemáme seriózní civilní obranu. A samozřejmě seškrtat brutálně to, co je dárečkem cizím zbrojařům, tím spíš za nějaké zastaralé zbrojní systémy či zbraňové systémy. To se nestalo. A byla vedena taková komediální hrátka zase kolem 10 miliard, které jsou zlomkem toho vojenského rozpočtu. A já se prostě nemohu udržet a řeknu tady nahlas, jak to bylo ve skutečnosti. Paní ministrině Schillerová přišla na výkonný výbor Komunistické strany Čech a Moravy a tam byla žádána, aby jaksi uškrtla těch 10 miliard. Ona řekla, že to neudělá. Tak ji tam poprosili přímo naši, aby si to dala do vládní rezervy, že si to potom může vrátit. S tím, že jak si mlhavě nějak naznačovali, že by to těch 10 miliard, až si je vrátí, nemělo být na děla tanky a vrtulníky, ale co já vím, na Kanady nebo žertuji, na nějaké vybavení, které není vysloveně do útočných válek. Ona to odmítla a odešla. Pak se premiér sešel s Vojtěchem Filipem asi 3-4 dny na to. Pardon, ještě jsem zapomněl dodat. Ten výkonný výbor, když tohle slyšel, tak přehlasoval předsedu 11-6. Řekl, že ne. Že za těchto podmínek my komunisté do toho nemůžeme jít.
3-4 dny na to se konalo ještě jedno hlasování na dálku per rollam, kdy znovu byl pokus přesvědčit ústřední výbor, tedy 90 zhruba členné grémium, aby změnil stanovisko. 2/3 toho ústřední výboru řekli ani náhodou, prostě takhle se s náma jednat nemůže. Načež se odehrálo v parlamentu to, co se odehrálo, ty jsi to popsal. Bylo řečeno, že tedy vláda stáhne 10 miliard z vojenského rozpočtu a že si je dá tedy do rezervy. S tím, že to někdo ještě vnímal tak, že dobře, tak to nebude na vysloveně jaksi válečné účely, když to zkrátím. A jen co to hlasování skončilo, tak pan premiér, paní ministryně Schillerová a odinut pan ministr Metnar dali jednoznačně najevo, že si je vrátí těch 10 miliard zpátky do vojenského rozpočtu i hned počátkem roku a že je budou používat, jak oni budou chtít a nebudou se nijak omezovat. Přeloženo do češtiny, že ty peníze budou vynaleženy tak, jak si přejí atlantické lampasy. Ano, přesně tak. To je hanba, to je prostě hanba totální. A já jsem si dovolil dvě přirovnání. Před nějakým časem kdo si zažertoval, že někdy se z nás stává pivní tácek, kterým si panstvo podkládá jednu nohu od tabule, na které jsou ústřice a kaviár a já nevím, uzený losos. A já se obávám, že tím, co se odehrálo ve sněmovně na Prahu Vánoc, jsme tento rekord překonali a dovolil jsem si přirovnat nás, nebo vyslovit takovou paralelu, nebo takovým, takovou metaforu, že tentokrát z nás někdo udělal toaletní papír. Toto je prostě hamba, která se nám u lidí zoufale vymstí. A jestli si někdo myslí, že takhle se dá dělat politika, tak to dopadne velmi špatně. Tento rok, já teďka jenom připodotknu, že při schvalování rozpočtu tam jasně řekl předseda SPD Tomio Okamura, že ho nepodpoří z jednoho prostého důvodu, protože vládě předkládali SPD konstruktivně jako jediná strana v parlamentu řadu ušetření zbytečných výdajů v době krize, a to jak koronavirové, tak ekonomické, která by ušetřila 100 miliard korun. A kdyby se toto v podstatě odsouhlasilo, pak by ta kera nebyla 320, ale jenom 220 miliard. I tak je to hodně. Nicméně se jim pan premiér vysmál. Mimo jiné, my tady nemáme, jsou tady lidi, ale to je další potom témat. Chci jenom říct, co říkáš na to. My tady nemáme peníze. Zadlužujeme se neskutečným způsobem. Ale na druhou stranu premiér a vláda neustále tvrdošíně odmítá přiškrtit penězovody, už jste to zmínil, politickým neziskovkám, které v podstatě působí jako pátá kolona americké CIA a Evropské komise. Protože to jedno a to tež. Evropská komise dělá to, co poručí Amerika. A tady se totálně v podstatě opozice, já počítám teďka KSČM takovou trochu opoziční, ale ono to tak už dávno neplatí, tady se nedokázala shodnout, protože, a to byla pro mě překvapení, a to je ta moje otázka, proč nepodpořilo KSČM tento návrh SPD, aby se ušetřilo 100 miliard korun na zbytečné výdaje. Jo, tam byly pozastavení tendrů, vláda naopak v nouzovém stavu si vyhodila další miliardu. My jsme koupili za 17 miliard vrtulníky zastaralé, když tehdy vojenští odborníci tvrdili, že po vzoru Poláku a Maďarů jsme mohli rekonstruovat ty ruské MI vrtulníky, tak to za 17 miliard bez DPH koupili. A teďka dali v rámci nouzového stavu, což je další sviňána, ke které se dostaneme, za miliardu korun právě modernizaci stávajících vrtulníků MI. Tak co na tohle to říkáš? Proč zaprvé KSČM nepodpořila návrh SPD, aby se nedávaly peníze neziskovkám, aby se pozastavily tendry na francouzská děla, americké vrtulníky, já nevím, co ještě
německé otéčka a tak dál. Všechno toto hlasovala SPD se sněmovny sama. Nikdo jiný, a má 19 lidí, nikdo jiný ani členové KSČM mě nepodpořili. Já to nechápal, Pepo. Vladimíre, ty jsi byl u toho, když začal náš korektní férový vztah s Tomiem Okamurou. Ano, ano. Odehrálo se to na půdě tvého vysílání a mělo to hned velmi produktivní závěr. Sehnali jsme spolu tehdy v noci podporu pro mimořádné zasedání sněmovny. Sněmovny kolem Lity a tak dále. A ty si také vzpomínáš, že jsem to byl já, kdo jsem Tomiovi řekl, tehdy jsme si vykali, pak jsme si začali tykat, dejte mi všechna spojení na co od vás utekli z toho úsvitu, nebo jak se to jmenovalo. Já je obvolám, pač vy asi těžko jim můžete teď obvolat a sehnali jsme ty. A Tomio proti tomu nic neměl a Tomio byl takový s proměnutím frajer v dobrém slova smyslu, že když se ho pak ptali novináři, jak to bylo, tak všude řekl, jo, skála to navrch a já jsem to podpořil. Já nechápu, proč nejsme schopni téhož prostě v opačném gardu, to za prvé. A za druhé, ty si vzpomínáš, že jsme se tehdy s Tomiem kočkovali, kdo je radikálnější v určitých otázkách. A já považuji za, a já jsem nějak byl radikálnější, a tím ho nechci teď schazovat, on tu není. To je moje povinnost být radikálnější jako marxista v určitých směrech. A taky se to stalo. A já prostě nechápu, proč my jsme nebyli radikálnější a Tomio mohl být radikální v určitém směru a by měl být radikálnější v některých jiných směrech. A dohromady by to byl velice zajímavý nátlak na vládu a na i pravicovou opozici. A celá veřejnost by věděla, že tu jsou dva politické subjekty, tak, které vědí velmi přesně, v čem je prostě žába, kde se válí žába na prameni. Každý bere z trošku jiného zorného úhlu, ale je to soustředěný paralelní útok. V něčem se překrývá, v něčem může být prostě jiný. Tohle se nestalo. Já za to schytávám všude takové hloupé nějaké, a mě to úplně jedno, že jsem se zaprodal a já nevím, z těch hlouposti a jak to, že si tykám s tom jeho Okamurou. Ano, budu si s ním tykat, nejsme stejní, na něco máme jiné názory, to je normální. Já se vždycky ptám těhle, pokud vůbec je to možné, těhle hlupáků, kterým to jako vadí. Já, počkejte, já znám řadu představitelů KSČM, kteří si tykají s lidmi, kteří mají na svědomí loupež tisíciletí, kteří mají na svědomí souhlas s agresemi, na hraně norimberských zákonů. No, ano. A to vám nevadí? Mně není známo, že by Tomio Okamura někde prostě spískal agresi proti suverénní zemi, že by pro to hlasoval. Že by Tomio Okamura dokonce, a jsem rád, že jsem tomu do jisté míry snad přispěl já, už neváha říkat prostě, že na to je útočný a neobranný pakt. To někomu nevoní, jo? Ale ku podivu, ale nevadí, těm samým lidem nevadí, že se kdo si tyká, a nejenom tyká, ale hlasuje společně s politickými představiteli, kteří mají na svědomí tyto šílené kroky a já dovolím si říct i zločiny. Tak to je velmi zvláštní metra, já se mu nikdy podřizovat nebudu. Vladimíre, máš bohužel pravdu, mě to velmi mrzí, jestli KSČM zůstane ve vleku podobné politiky, tak to bohužel strašně špatně dopadne. Pokud se nám podaří to změnit, tak samozřejmě to budeme dělat úplně jinak. Budeme na hrotu kritických nálad, na hrotu protestních hlasů, budeme v tom soutěžit s SPD a s dalšími politickými subjekty, které neváhají tou cestou jít. Budeme si navzájem něčem možná oplodňovat a inspirovat. Soutěžit, to je normální. A tam, kde půjde o klíčové věci, nemůžeme hlasovat proti sobě. Jedna věc, další věc. Díky tomu koronaviru, který já jsem přesvědčen, jak si správně řekl, že to je uměle vytvořený, máme už tady druhý, alebo už tady nemáme jenom. Teďka na podzim a zimě tady v České republice máme druhý typ viru. A teď už se objevuje třetí, kterým vyhrožoval Bill Gates, ale to je na další debatu. Ale vy jste původně měli mít v dubnu letošního roku volební sjezd. Díky té uzávěrce tomu uzamčení, já říkám tomu domácímu vězení, který na nás vláda uvrhla, tak se ten sjezd nekonal a byl odložený na listopad. V listopadu přišel druhý virus, ne druhá vlna, ale druhý virus a znova se to opakovalo, uzamčení. Takže se volební sjezd zase nekonal. Zeptám se tě, Pepo. Bavil jsem se s politologem, bavil jsem se o tom i s panem Staňkem kdysi a oba se shodli na tom, že pokud
KSČM totálně, ale totálně nevymění celý ústřední výbor, včetně vedení, tak mu zvoní hrana v příštích parlamentních volbách, protože se do sněmovny nedostane. Můžeš mi vysvětlit, proč se nekonal tento sjezd, tak jako se koná třeba schůze Evropského parlamentu elektronickou cestou? Aby tam k těm volbám opravdu došlo, aby k té změně došlo. Vy nemáte, ten ústřední výbor nemá do prčíce práce put sebezáchovy. A nebo si říkají, každý den dobrý, ještě si nahamtáme a pak po nás potopa, jako to říkal císař Nero? No, to má, položil se otázku, která má několik klíčových aspektů. Prohráli jsme 11. volby v pořadí, všechny, téměř všechny průzkumy veřejného mínění, zejména poté, už nám zvěstují, že se do parlamentu nedostaneme, ano, do zásadní změně. Všechno je to pod 5%. A je to pod 5% stabilně od chvíle, nebo především od chvíle, kdy vedení strany sice udělalo gesto, že jako nabízí svoje funkce, ale obratem dalo najevo, že tím míní, že nabízí na sjezdu. Tak to je naprosto komické, protože sjezd prostě nové vedení volí. Takže to je nabídka naprosto legrační a farizejská. No a teď probíhá takový kvas ve straně, co s tím. Bohužel sjezd samotný, svolat, kde je přes 300 delegátů, tak fyzicky se sejít nemůžeme z důvodu, které vláda, jak víš, prostě vymezuje svými opatřeními. Tam se odehrála velmi nepěkná špinavost kolem toho. Já ji nemohu prostě zamlčet, protože to je na odvolání, na odstoupení okamžitě samo o sobě. Když se ukázalo, že jako to bude obtížné se sejít a tak dále, tak vedení strany, přesně řečilo jim přímo, jak si zdá se podle všeho předseda, vyslali jednoho ze svých věrných do Brna, na brněnské centrum veletržní, kde máme předplacené konání sjezdu, údajně částkou 600 000 korun, jakousi zálohu, a tam si objednat, aby tento člověk objednal konání sjezdu, poslouchej dobře, v listopadu roku 2021. 21? 21, nepřeslechl si se. Na bázi tohoto kroku za zády všech byla strana obeslána oběžníkem, který jí děsil, že pokud nepřistoupíme na tento termín, tak nám propadne těch 600 tisíc a přistoupit na něj musíme proto, a teď poslouchej za druhé dobře, že do listopadu roku 2021 v brněnském veletržním centru není volný termín. Tak to zní groteskně, i nechci dotknout žádného povolání, ale i uklízečce v odštěrném závodu šroubáren Žatec. Jo, ale tady to bylo vážně, jak si sláno, tak jsme věděli, že to samozřejmě nemůže být pravda. Ale naši brněnští kolegové navštívili vedení brněnských veletrhů a tam se samozřejmě smáli a říkali, to je totální nesmysl, volných termínů máte každý měsíc, kolik chcete. A proč se na to ptáte, když tady vaši lidi byli a objednávali to na listopad roku 2021? Tak naši chlapci byli nuceni si okopírovat tohle všechno a vyvrátit tuto nehoráznou, vědomou prostě dezinformaci či lež. Tak potom došlo ke změně, teprve pod tímto tlakem došlo ke změně a sjezd je navrhován na konec března roku 2021. Proč na konec března? Protože v lednu a únoru a počátkem března se sejdou takzvané nominační konference okresní a krajské a ty budou sestavovat kandidátky do poslanecké sněmovny. Do sněmovny se, jak známo, volí na krajské bázi, v každém kraji jeden volební obvod, čili ta kandidátka vždycky má nějakého krajského lídra, druhého a třetího a tak dále. A jen malé dítě nepochopí, proč ta úporná snaha sjezd konat až koncem března. Je to stranické vedení, které má poslední slovo při rozhodování, kdo bude na špici těch kandidátek. Další svinstvo. No, je to tragikomicky hloupé, protože jestliže budou do čela těch kandidátek nominováni znovu ti samí lidé, ne všichni, nechci všechny urazit, ale většina z nich prostě,
kteří tam byli naposledy, tak je předem dáno, že v parlamentu nebudeme. No nicméně, jako ruka ruku mije, potěší to, když tam jaksi znovu se objeví ta samá tvář. A opravdu řečeno, si takto stranické vedení předplatí podporu na stranickém sjezdu. Od lidí a jejich spojenců a tak dále, kteří budou zase někde na tom takzvaně volitelném místě. My z toho hledáme východisko způsobem, který je v souladu se stanovami a je tak trošku možná netradiční, nicméně i sám Vojtěch Filip se tak stal předsedou strany v říjnu roku 2005. On nebyl zvolen sjezdem tehdy, on byl zvolen na ústředním výboru. Tak my říkáme, dobře, uděláme to tež. Pojďme vedení vzít za ruku, za slovo a říct, dobře, vy jste nabídli funkce, tak my to teda bereme vážně, tak jo, tak končíte. Necháme o tom hlasovat. A my navrhujeme řešení, které není ideální, ale podle mého soudu je relativně nejprůchodnější a ze všech možných nynějších variant i nejpřijatelnější. Strana se skládá v zásadě ze dvou názorových proudů a skládá se také z několika generací. A dva poslední sjezdy skončily tak, že my jsme prohráli vždycky v poměru 51-49 a pak nastala politika vítěz bere vše. To je mimořádně hloupá politika. Pokud by to někdo udělal i teď, třeba i na tom plénu, tak polovina strany minimálně přestane dělat už cokoliv, mnozí vystoupějí, přestanou platit příspěvky, řeknou tak takhle už ne. Tak já sám jsem byl iniciátorem spolu s dalšími toho, pojďme zvolit vedení, které naprosto rovnou měrou tak si bude mít zastoupení, no v němž budou mít naprosto rovnou měrou zastoupení oba ty klíčové názorové proudy a řekněme i obě klíčové, obě generace. A viditelnou představitelkou toho druhého názorového proudu je Kateřina Konečná a ten názorový proud, kam patřím já, chce, abych tím představitelem byl já. Tak já sám říkám, dobře, pojďme to takhle udělat. Pojďme v lednu, pokud možno, už na ústředním výboru zvolit pouze dva místopředsedy strany. To by byla Kateřina a já. Ano. Pojďme nechat tuto dvojici, ať si vybere dělný pracovní tým, který přestane dělat věci tak, jak se dělají teď, naprosto k ničemu, a připraví seriózně sjezd a připraví seriózně volby. A uvidíme, jak se osvědčí. Když se ukáže, že to je cesta kupředu, tak dobře, tak pojďme na sjezdu cestou, dokonce, jak tomu někdo říká, duálního řešení. To je například v německé D-Linke i některých jiných zahraničních našich partnerských stranách. Mějme dva spolupředsedy, kteří budou naprosto naroveň postaveni. V daném případě by to dokonce vycházelo genderově, že Kateřina je žena, já jsem chlap. Kateřina je navíc poslankyně Evropského parlamentu. Nedokážu si představit, nikdo soudný si nedokáže představit, jak by mohla být předsedkyní strany sama a zároveň prostě být v Bruselu a Štrasburku. Mm-hmm. Je naprosto absurdní představa. A já jsem taky řekl do očí, Kateřino, jedině toto řešení ti může najít alibi, protože tam zůstaneš, chceš tam zůstat dobře, to je tvoje svobodné rozhodnutí. Toto je naše koncepce. Ta koncepce není ideální, má svoje mouchy, já tomu velice dobře rozumím, ale já chci vykonat vše pro to, aby ta strana vydržela pohromadě a aby vydržela v aktivním režimu. Jakékoliv jiné řešení, jakože se udělá rošáda z těch, kteří jako jsou kamarádi s předsedou, tak on poodstoupí a tam někdo jiný si sedne a nějak se dohodnou. A někteří chodí za mnou a říkají, že já jako jediný tam někde mezi nimi budu. Já říkám, ne, do toho já nikdy nepůjdu. Já prostě nemohu nést odpovědnost za cizí politiku. Jestli budu mít rovnou pravomoc s tím druhým proudem rozhodovat o politice strany, budiš, pak jsem připraven i na všechny nesnáze, které to sebou ponese. Ale abych se stal jaksi kašpárkem. Nějakým takovým, že bude psát papíry, tak někdo tam někde budou s tím chodit. To není o ješitnosti, to není o osobním diskomfortu. Tomu by, a to mi řekla řada lidí, ono křídlo ve straně, které je nějak blížší mě než ostatním, nikdy neporozumělo. Řeklo by si, že jsem se zbláznil, anebo že snad mi někdo přinesl kufr, já nevím, tam milion korun, abych ještě na starý kolena ze sebe udělal hlupáka. A já jsem to řekl Kateřině do očí, říkal, Kateřino, to by nepomohlo ani tobě. Ty lidi by se naštvali totálně, a zejména, kdyby viděli, že tohle já udělám,
tak by praskli dveřmi a už by nedělali vůbec nic. To by si nemohl udělat. Tak přesně. Já to prostě neudělám. Zbývá nám, uvidíme, jestli se to v lednu podaří. Existuje, na to si se ptal, i určitý scénář jednání na dálku, elektronickou formou. Pravda je, že naše strana není až tak v tom vyspělá. Některé ty kraje, okresy jsou méně zdatné, když to řeknu diplomaticky v tomto směru. Nicméně máme docela šikovné ajťáky, kteří připravili takový scénář, jak to udělat, včetně voleb. Že by se sešli třeba v sídlech krajských výborů, ti členové UV mají jich dohromady 90, takže průměrný počet na tom, v tom jednom krajském, tam by byl, já nevím, 5, 6, 7 lidí, někde trošku víc, někde méně. A mohlo by se jednat takto na dálku. No a já osobně považuji za jediné rozumné řešení toto. Kateřina se k němu veřejně nepřihlásila zatím, já se k němu hlásím všude veřejně a říkám všude, jsem o rok starší než je táta Kateřiny. Mě to neuráží, já to nejsem ješitnej blázen, že snad proto, že ona je mladší, že je o 2 roky starší než moje dcera, no takže s tím mám nějaký problém. V tom to není prostě. Já chci jít cestou, která bude splnit 2 účely. Zásadní obrat v politice strany a zachování její jednoty. Já neznám lepší řešení, než to, které jsem právě vyslovil. Dokonce neznám žádné jiné řešení. Protože já jsem přesvědčen o tom, že při rozložení sil v tom ústředním výboru, pokud se pustíme do sebe navzájem, no tak jeden z nás to vyhraje. A vyhraje to zase 51 k 49. A to je přesně to, co strana nepotřebuje. Jinak já jsem přesvědčený o tom, že vy jste původně, pokud mě paměť nešálí a mě šálí, tak to kromě jmén, teda ty si ty zapomínám, jinak si to pamatuju všechno, tak jste ho měli mít 21. dubna. Ano. A pokud mě paměť zase nešálí, tak začátkem dubna skončil lockdown. To znamená, že kdyby partaj, to ústřední výbor a vedení té vaší strany chtělo, tak mohlo rozjet ty krajské kandidátky na ty volené představitele vaší strany a mohlo to mít jako takovou zálohu, co kdyby to zkrátka oni povolili ty sjezdy. A oni je povolili. My jsme taky nepovolili vlastně, nepovolili, protože my jsme v květnu měli mít tu sraz a nepovolili nám to, povolili nám to až v tom září, než se zavřeli. Tak to beru zpátky, ale mohlo se to přece udělat. V létě to bylo volné, otevřené, tak kdyby to udělali v září, tak jste se v tom Brně mohli sejít a mohlo být všechno hotovo. Já si jenom myslím, a to je mi otázka, nedělali oni to schválně na listopad, protože předpokládali, že každoročně říjen listopad je chřipkový nástup epidemie, tak se dalo předpokládat, že tomu koronáči se dobře daří na chladu, takže zase přijde, aby to nemuseli dělat a v těch funkcích mohli vydržet až do konce volebního období. Nebyl to tenhle ten důvod? Nesporně Vladimír tam tento důvod nějakou a zřejmě významnou roli hraje. Vojtěch Filip a jeho nejbližší dělají vše pro to, aby to protáhli prostě. Jo. Teď například, když se začíná nabírat jaksi širší podporu ono řešení, které jsem před chvílí přednesl, tak zazněla taková pozoruhodná téze, že já na sjezdu kandidovat nebudu, ale jestli bude zvolen někdo jiný do sjezdu, tak já budu na sjezdu znovu kandidovat. Tak to už si nebudu ani komentovat. Máš pravdu, je to úporná snaha udržet se tam. Ano. Stůj. Bohužel tady to po nás potopa se vkrádá, no myslím. Pepo, jestli se nemýlím, tak KSČ vznikl v roce 1921. To znamená, že přesně ve stoletém výročí vzniku, když to takhle bude pokračovat dál, tak KSČM vypadne ze sněmovny a jeho historická role skončí, protože jakmile vypadne KSČM ze sněmovny, tak i ti členové, kteří tam teďka ještě jsou, tak odejdou a ze strany se stane potom v podstatě nevýznamná neparlamentní strana,
která bude stejně tak, jako už to vidíme na topce, začne umírat na úbytě. Takže není to paradox, že oni ve stoletém výročí chtějí zabít Partaj? Paradox je slabé slovo, Vladimíre. Ano, strana vznikla v roce 21 v květnu s sjednocovacím procesem různých regionálních seskupení tohoto typu. A její obrovský klad spočíval v tom, že Bohumír Šmeral, Antonín Zápotocký, Josef Hybeš a další dokázali do komunistické strany dovést většinu členů sociální demokracie, což byl už případ onoho květnového sjezdu v roce 21. Delegáti toho sjezdu, ustavujícího sjezdu KSČ, zastupovali většinu členů tehdejší sociální demokracie. Před pár dny jsme si připomínali z té výročí prosincové generální stávky, která se hrála, to byla významný mezník, byla významným mezníkem na cestě k osamostatnění, řekl bych, levicových sociálnědemokratů a přeskupení do komunistické strany Československa. Připomenu posluchačům věc, která se dnešním advokátům kapitalismu určitě nehodí do krámu. 14 dělníků bylo zastřeleno při tehdejší generální stávce. Byl vyhlášen v řadě míst vyslovené stané právo, někde mimořádný stav. Na 3000 lidí bylo zatčeno, uvězněno. Někteří seděli i několik let, až do amnestie. Ale ty máš pravdu, to je ten fakt, že nám bude rovných 100 let v květnu, tak si nastavuje tomu všemu, co se teď jménem strany a ve straně odehrává, tím ostřejší zrcadlo. Já si nedokážu představit, že bychom v roce z tého výročí vzniku komunistické strany zjistili, že jsme mimo parlament, začneme sbírat střepy. Já teda přiznám se ti, jsem v úvahách tak daleko, že jejich součástí je i plán B. Já co vím. Udělali ano. V případě. Ano, já vím o něm. A my to prostě nechat nemůžeme, i kdyby to dopadlo, jak říkáš. Já jsem přesvědčen, že u nás má radikálně levicová strana hluboké kořeny, že by jaksi nezmizela úplně. Ona by byla chvíli mimo parlament. Ale dovedu si představit, že kdybychom spojili vůli těch, kdo v politice nejsou tím, čemu já říkám politický živnostník, myslí to upřímně, a zároveň to spojili s narůstající opoziční vůlí širší veřejnosti, ale také spousty osobností, z nich většinu ty zveš do svého vysílání také, osvícených mozků, které se těší popularitě mezi lidmi, mají lidem co říci, umí kritizovat spoustu prostě dnešních nepravostí, tak jsem přesvědčen, že z tohoto spojení bychom znovu vykřesali politický subjekt, který by hrál významnou roli na české politické scéně. Bylo by to velmi obtížné, ale vzdát by se to asi nemohlo. Nebudu skrývat, že bohužel musím už tuto chvíli uvažovat i o tomto plánu B. Tak já ti řeknu, že já mám jinou obavu, že už byste neměli šanci. A řeknu proč. Teďka je tady, díky tomu, k tomu koronaviru, já jsem se k němu záměrně nevracel, protože to omíláme do nekonečna, skoro s každým hostem se k tomu chce vyjádřit, takže to naši posluchači slyšejí z několika úst, v podstatě ty též názory a slova. Ale díky tomu koronaviru a díky opravdu velkému úsilí neziskovek a na ně napojených médií, klesají preference Andreji Babišovi a ANO. Na druhou stranu zásluhou výjmenovaných subjektů stoupají preference Pirátů. Pirátský předseda Ivan Bartoš už v podstatě velkohubě prohlásil, že při spojení se s těma stánkařema se starostama a nezávislými, máme z nimi, už je minimum starostů a minimum nezávislých, takže míří k 25% v příštích volbách. Já se obávám, že pokud by ta média, pan Söres, americká ambasáda a všichni kolem, Angela Merklová, němečtí zelení, kteří mají hodně peněz,
tak kdyby tenhle ten scénář opravdu realizovali a ustanovili by Bartoše do čela vlády, stejně tak jako ustanovil Deep State Bidena do čela státu, takže už by taky nemuseli další volby být. Protože co by následovalo? Následovala by mohutná migrační vlna k nám do republiky, které se prezident Zeman, a ať se nám to líbí nebo nelíbí, tak které se tady brání i ten Babiš, i když on zase na druhou stranu v Bruselu říká něco jiného, protože ten lže, i když zdraví. A já se obávám, že by to dopadlo tak, jako to dopadá teď ve Švédsku, že už jsou tam enormní snahy o to, aby se Švédsko rozdělilo na křesťanský a islámský stát. To teďka díky koronaviru všechno tohleto je zatlačené do strany. Ale nebojíš se tohoto scénáře, o kterém sní Bartoš a vykřikuje to do médií? Vyloučit se to nedá, Vladimíre. Já se přesto domnívám, že tato podivná dvojice, to znamená Piráti a Stánkaři, dohromady nepozbírá tolik hlasů. Kéž by, já si taky myslím, ale vyhrožujou tak. Tak, otázka, jestli by se k ním připojil někdo, nevím, to vyloučit se to nedá. Pravděpodobným scénářem po volbách v říjnu je, že koalici bude tvořit hnutí ANO a ODS. ODS má do jejich personální změně, nebudu říkat jaké, nebude to Fiala, kdo asi do té koalice tu stranu povede, nebudu teď říkat jméno toho muže, který zřejmě ho vystřídá. A... Tak on není o nic lepší, tedy mezi námi. No dobře, máš pravdu, ale řekněme, že je obratnější v něčem. Ano. A abych tak řekl, když vidí hodně peněz, tak myslím si, že je jako pragmatičnější, tak bych to řekl. Připustme, že by tohle dohromady mohlo fungovat. Budou potřebovat třetího do party. Teď nechci Tomia schodit, ale říká se, že by to mohl být on, to je na něm, nepřísluší mi to dál komentovat. A dokážu si dokonce představit, že za určitých okolností by to vlastně bylo jediné východisko. To jako bych mu to ani neměl za zlé. A otázka, co bude s ostatními. Jestli se udrží sociální demokracie, nevím, ale ta hraje roli velmi podivnou. No a velmi bude záležet na tom, zda nějaká procenta z toho celku padnou prostě do rukou KSČM, či nikoli. Máš pravdu, že se může stát, že ten vývoj nás převálcuje natolik, že opravdu tady standardní politika v podstatě přestane fungovat. Volby se stanou předmětem, už asi jsou do jisté míry, ale stanou se mnohem výrazněji předmětem takové manipulace, jako ve Spojených státech. Přesně tak, ano. Pak ovšem, jistě, tak to je o něčem jiném. No a pak se ta politika chtě nechtě přesune se do značné míry mimo parlament. A je otázka, v jaké podobě, kdo koho osloví, zda se tak stane včas dřív, než by se Česká republika změnila v mozaiku no-go zone. To všechno jsou otázky velmi zásadní povahy. Odpověď na ně neznáme. Máme obavy, že by to mohlo dopadnout vždycky tou horší variantou, ale zatím tomu tak není. Čili připustme, že by mohly vzniknout i křižovatky, na kterých by se podobný vývoj podařilo zablokovat. Čili já tady hovořím o věcech, které znovu a znovu, řekl bych, podtrhují, jak mimořádně důležité je, aby tu existovala nějaká radikálně levicová opozice. I kdyby nebyla v parlamentu, já to nechci pro Boha přivolávat, ale stát se to může, tak by tu měla být, měla by se rozkročit víc, měla by se víc opřít o osobnosti, o jich jsme hovořili, a určitě by měla být jakýmsi majákem správných řešení, protože nynější politika KSČM tím majákem přestala být. Proto prohrává. A o to víc se musí stát ta radikální opozice, ať už bude v jakékoliv podobě, tím majákem správných řešení. Ne, že co zítra projde v parlamentu, protože mi to slíbil ministr. A stejně to třeba neprojde. Ale skutečně správné řešení. A poptávka po správných řešeních nepochybně poroste. Bude to obtížné, ale
pokud by se to vzdalo, tak ten vývoj velmi negativním směrem by to značně urychlilo. Kdo do toho půjde, bude i riskovat, to já velice dobře vím. Ano, taky říkáš radikální levice, ale to je ta stará levice, tak jako jsme byli my starší zvyklí vnímat tu levici. Nám tady vzniká nová, řekl bych, liberální levice, a to jsou Piráti a podobné strany. Zelení, dneska si zase říkají demokratická zelení, ale je to pořád a to též je to, řekl bych, liberální levice, která nemá s tou prolidovou levicovou politikou, tak jak jsme ji znali, vůbec nic společného. Já bych spíš nazýval, že tady není, kromě SPD, která je jedinou stranou, a to, ta se nehlásí k levici, ta je středová strana, tak jedinou stranou, která se pere za tento národ a za lidi, za občany, tak je právě SPD, a to by je přesně přebralo to, tu roli, kterou mělo dělat přeci KSČM. KSČM přece vznikla pro obyčejné lidi, se kterými se vždycky vymetalo, kteří se vždycky odírali, kteří to vždycky všechno odnesli. A co se stalo? KSČM na tyto lidi zvysoka kašle a vysmívá se jim. Pepo, je to hrozné. Někteří konkrétní představitelé KSČM je stále stranou o zhruba 30 tisících lidech. Pravda, nemalá část z nich je ve velmi důstojném věku a často je v zdravotních trablích. Ale Vladimír, já tě chci ujistit a posluchače, tak někteří z nich asi z lidí, o nich teď budu hovořit, poslouchají třeba i tuto relaci. Ve straně jsou tisíce a tisíce lidí, kteří chtějí velmi upřímně to, po čem ty voláš. A bohužel se jim nedaří dosáhnout, aby se jejich jménem dělo to, právě, co jejich ví. A to my prostě musíme změnit. A za druhé, ano, SPD je razantní opoziční subjekt v řadě směrů, ale já tu musím upozornit na jeden moment, který je velmi důležitý. SPD neříká, že chce překročit hranice kapitalismu. Povinností radikální levice je mířit k hranicím kapitalismu a za ně. Ano, to SPD není, to máš pravdu. Ano, ano, souhlas, to máš pravdu. Avanturistickým tím. V tom se prostě lišíme, proto když mi někdo říká, že to nebudu jmenovat, někteří poslanci SPD říkají, pojď k nám a my tě uděláme poslancem a podobně. Já říkám, chlapi, neblbněte. To by nikdo nepochopil. Děkuju za nabídku, ale to by prostě lidi řekli, že jsem se zaprodal a tak dále. Ne, protože vy jste dělat... Mně by se to taky, Pepo, nelíbilo. Ne, to prostě to já udělat nemůžu. Ne. Já musím zůstat tím radikálním levičákem, který říká, že chce jít přes hranice kapitalismu. SPD to neříká. To neznamená, že SPD, že to je banda nějakých, já nevím čeho, to ne. Ona prostě, její krédo je trošku jiné. A v tom přeci na té opoziční scéně budou-li zachovány oba subjekty, tak to České republice jedině prospěje. Tak, Pepo, máme 8 hodinu, my si dáme teďka čtvrtodinku přestávky. Ano. Vážení přátelé, vy můžete, teď už píšete SMSky, to je dobře. Pan Skála bude rád odpovídat na vaše dotazy. A ve 4.9 budete moci do vysílání volat na telefon 731 720 756. A my si teď s Pepou 4 hodinky odpočineme a vy si poslechněte pár písniček. A ve 4.9 se těším opět naslyšenou. Máme po přestávce a já volám Josefa Skálu. Pepo, slyšíme se? Ano, slyšíme, Vladimír, a velmi si mě potěšil písní od Věry Špinanové. Jenom jsem ji nemohl dohrát celou. Já ji mám taky rád. Takže... Věra Špinarová byla trubadurem, heroldem dolních 10 milionů. Ano, a já jsem říkal konkrétně o této písničce, že to nebyla jenom píseň, ale jak jsi říkal, to byl chorál, to bylo něco nádherného a Ennio Morricone tam nahoře musí mít ohromnou radost, když ji slyší. Tak, teďka nám volal ještě o přestávce nějaký posluchač, tak se omlouvám, že jsem ho nevzal, protože jsme se museli přizvítat. Takže vezmeme nejdřív SMSky. Máme jich tady dost. Tak, hned vemu první. Dobrý večer, přeji všem hezké svátky vánoční. Pane Kapale, chtěl jsem se vás zeptat, jestli jste měl nějaký pořad,
týkající se českých pilotů nebo československých pilotů RAF anebo exilově londýnské vlády, financování československých armádních sborů za druhé světové války. Scháním nějaké informace, které dnes nejsou košer, tak to bych si ve vašem archivu rád dohledal. Díky, Marek od Pardubic. Pane Marku, já jsem tento pořad nedělal, to není otázka na tebe, promiň. Já jsem ho nedělal a děkuju vám za tip. Můžu se na to podívat. Teďka dodělávám ten cyklus dějiny válečnictví a největší bitvy historie. Potom mám naplánovaný cyklus otroctví, toto včetně novodobého. Potom mám naplánovanou inkvizici, o které se také nehovoří. No a potom bych mohl udělat pořad o těch pilotech RAF a o tom financování. Je to dobrý námět. Pane Marku, děkuju. Tak teď je mu telefonát. Můžu, Vladimírek, krátce dodat. Kdaj. Existuje velice detailní rozbor těchto otázek od historika pana doktora Kuklíka. My světonázorově každý stojíme někde jinde, ale toto jeho dílo, které vyšlo v roce 2007, pokud mě paměť nešálí, a jmenuje se Do poslední pence, a pak to má ještě ten titulek, pokračuje dál. Vysvětluje mimořádně detailně to, nač se posluchač táže. Plus samozřejmě knížka od Stanislava Motla o zlatém pokladu, kam se poděl, která to také prostě pokrývá. Ty děláváš, Vladimíre, někdy takové sestřihy z takové koláže z existujících publikací. Vřele ti doporučuji tyhle dvě. Já jsem o tom zlatém pokladu začal hovořit, potom mi volal pan redaktor Motla, zakázal mi to. Aha. Protože se na to prý vztahoval autorský zákon a chtěl zřejmě nějaké peníze, co si jako my nemůžeme dovolit, abychom platili autorům za to, že používáme jeho materiály. Takže já si snažím získávat materiály, které už se toho netýkají, to znamená minimálně 70 let staré, což by se tady u toho dalo. Já taky mám nějaké publikace o tomto problému a nějaké by se určitě dali najít na internetu. Můžu se do toho pustit, ale jak říkám, teďka mám tady ty témata. Takhle teď máme telefon. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme se, pane Vladimíre, u telefonu Leoš Bucký, a já bych chtěl popřát Pepíkovi Skálovi šťastné a veselé Vánoce, aspoň ten už zbytek, která co vás už čeká, a hodně štěstí do nového roku. A chtěl bych ještě popřát do nového roku štěstí v tom, aby na sjezdu, který teda jak bude teda v tom březnu, aby byl teda opravdu zvolený předsedou partaje, protože já si totiž myslím a jsem hluboce přesvědčen o tom, že jak se voliči dozvíjou, že se stal předsedou Skála, tak si myslím, že to hodně nakopne voliče, hodně nakopne, a jsem přesvědčen i o tom, že by komunistická strana Čech a Moravy by nemusela být pod 5% hranici volitelnosti. Pane Bucký, já jsem o tom taky přesvědčen. Moc děkuju oběma. Proto do toho jdu, my nemůžeme připustit, abychom vypadli z parlamentu. Přesně. Já pokud to vyhrajeme na sjezdu, nebo dokonce i dřív, jak jsem tu říkal, vypustím duši za to, aby to bylo lépe. A jinak, pane Vladimíre, děkuju za skvělý pořad, protože vyprávění Pepíka Skály je úplně nezapomenutelným zážitkem, to je jasný, plný informací důležitých, a opravdu ještě jednou hodně štěstí v novém roce a držím palce, a to na tom sjezdu dopadne tak, jak dopadnout má. Pane Bucký, a já mám pro vás vzkaz, zavolejte Soně, prosím vás. Už mě volala. Jo, tak děkuju. Tak jo, tak přeju hezký večer a všem posluchačům Svobodného rádia taky, a Pepíkovi Skálovi ještě jednou držím palce. Tak jo. Díky. Dobrou. Příjemné díky. Tak já jsem o tom taky přesvědčený, Pepo. A říkám to tady už delší dobu, protože já si taky myslím, a už jsem to tady jen řekl, že já jsem přesvědčený o tom, že pro vyváženost politických názorů ve sněmovně by ta skutečná levice měla být, ale měla by se tak chovat. Tak teďka vemu další telefonát
a potom vemu SMS-ku, abych to střídal. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Tady Tonda, Uherské Hradiště. Stište si ale rádio, já se tam slyším. Jo, hnedka to utlumím. Protože ono to má zpoždění, my si tady bavíme, ale tam ještě je slyšet o půl minuty, o 37 vteřin později vysílání. Jasné, tak. Jasné. Tak. Pane Kapal, já jsem přijel asi tak před 20 minutama, poslouchám vás, hodnocení té situace a ve vašich úvahách s panem Skálou jsem nezaslechl eventuálně nějaké hodnocení, jak by to mohlo vypadat po těch volbách s nově vznikajícíma subjektama, a to občanské hnutí, tam je představitel, myslím, Pavel Krejčí, eventuálně Mikuláše Mynářa Lidé pro bývalých Milion chvilek. Tak o tom jsme nehovořili, ale poslechněte si názor nás obou v rádiu, jo? Dobrý, fajn, děkuju. Díky, nashledanou. Naschle. Tak Pepo, prosím. Já zkusíme tím neblokovat příliš moc času. Já jsem si několikrát už zažertoval, mám dojem i v tvém vysílání jednou, Vláďo, že druhorní pravice bude muset asi něco udělat. Já jsem žertoval, že třeba přejede nákladním autem toho Mikuláše Mynáře nebo něco na ten způsob. Neberte mě, prosím, do slova, to je černý humor. Protože pokud pan Mynář s tou svojí rádoby partají do toho půjde, tak těmto subjektům, které také jsou na samé hraně volitelnosti, může vzít pár desetin procenta nebo celá procenta, možná připustme, pokud do něj napumpují velké peníze do jeho politického marketingu. A mohl by způsobit, že ve sněmovně nebude ani on, ani tyto subjekty. A to si myslím, že pánové z naší extrémní pravice, ač jinak se nazývat nedají, nepřipustí a něco s tím udělají. Tak já mám přesně ten týž názor. Já jsem říkal, že dokonce by měli vlastenci podpořit Mynáře, protože tím pádem by se tam nedostala topka a měla by problémy ODSka a vůbec tyhle, já tomu říkám debil blok, takže, ale jinak jsem přesvědčen, že se tam nedostane. Stejně tak, jako občanské hnutí a další pěti strany jsou strany, které opět seberou hlasy jediné relevantní straně, která má šanci a posiluje, a je to vlastenecká strana, a to je SPD. Čím více těchto stran malinkých půjde do voleb, tím více seberou těm skutečným stranám, které se tam můžou dostat, hlasy. A to je, si myslím, škoda. Takže já jsem přesvědčený, že ani Mynář, ani pan Krejčí s občanským hnutím se dopadla a další strany se do parlamentu nedostanou. Tak já vemu ještě telefon, ale pak už opravdu vemu SMSku. Tak dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím váženého pana doktora Skálu a u aparátu je Pepek z Podolí. Můžu dotaz? No, povídejte, musíte. Takže dotaz. Já se pořád tak nějak nemůžu vnitřně smířit s označováním Pirátů jakožto levicové strany, protože tato strana mě připadá, že vlastně prosazuje výhradně zájmy menšin proti většině, čili vlastně snaží se vytvořit elitářský systém. A takže je to pro mě úplně klasický fašismus. Úplně odlitý jako z formičky Pepička Goebbelse. A třeba takový příklad, jako že se nechali slyšet, že by zabírali nadměrný byty a dávali tam jiný lidi. No, to sice k tomu došlo v 50. letech u nás, ale to nebylo z důvodu, že by se sem hrnula nějaká masa přivandrovalců, ale že bylo potřeba řešit velice nutně bytovou krizi. Takže ta spojitost mezi těmi 50. lety a prohlášením Pirátů mi také nesedí, jakože je to důkaz jejich levicovosti. Pánové, já vám obou děkuju za váš názor a půjdu si poslechnout odpovědi počítači. Děkuji za hezký pořad a přeji dobrou noc. Dobrou noc. Tak Pepo, prosím.
zkusím zase telegraficky. Samozřejmě, že Piráti nejsou levicovou stranou. Piráti začali levicovým tématem, a sice privátní, v podstatě parazitní zisk z duševního vlastnictví, které je produktem práce nějakých vzdělaných lidí, majících potom z výsledků svého bádání, výzkumu a tak dále, zpravidla mikroskopický zisk. Ten větší zisk mají koncerny, které zafinancují nějaký vývoj, uplatnění v praxi, ve výrobě a tak dále, a pak z toho berou velké peníze. Já jsem žertoval s některými piráty, když jsem chodil ještě do televize, co místo předseda strany v tom předpokoji, tam v té 24, že co budou dělat se svým rodinným stříbrem, oni tak se chudáci kroutili. Jsem říkal, máte štěstí, kdybych v té chvíli byl ve vedení strany já, tak jsem vás vzal za rukav a to téma bychom otočili jako velké antikapitalistické téma, ale to se nestalo. Za levicové vydává celá ta parta, která se pokouší vytvořit zdání, že dnes hrozbou pro svět jsou jacísi levičáci. Žádní levičáci nejsou. Kdokoliv je pasen Děrděm Sorošem a podobně, tak není žádný levičák. To je tykadlo parazitního velkokapitálu. Je pravda, to je bohužel zase důvod k vážné sebekritice do našich řad, že Piráti se někdy chytí tématu i dnes, které by mělo být, řekl bych, podnětem k ofenzivě levicové strany. Připomenu poslední epizodu, když se hlasovalo o tom daňovém balíčku, byli to Piráti, kdo místo onoho schématu navrženého vládou přišli s tím, že se má zvýšit odpočitatelný základ daně. To by bylo mnohem demokratičtější opatření, oni to střelili od boku a mě velmi mrzí, že s něčím takovým nepřišla Komunistická strana Čech a Moravy. Já jsem dokonce navrhoval způsob, řeknu tady telegraficky, stát uznává takzvané životní minimum, to je nějakých 3 700-800 korun. Zkusme si představit, že by se navýšil odečítatelný základ daně na úroveň toho životního minima, mělo by to hlubokou symboliku, krát 12 a byl by ten odečítatelný základ. To by pomohlo zejména lidem, kteří mají hluboko do kapsy a ti, co mají těch 140 tisíc a podobně, tak pro ně by to byla naprostá banalita, i by se to téměř netýkalo. Bohužel se to nestalo. Fašisti to až ještě nejsou, to možná jak si nadsazujeme, ale je pravda, že jsou tykadlem globálního kapitálu pod hesly a řekl bych monstrancemi politickými, které mají být atraktivní pro zejména mladší generace, pohlížející se po nějaké alternativě. A to se jim daří. Bohužel je to velká vina skutečné levice, že nedokáže ta témata jim vyrvat z rukou a stát se atraktivní dostatečně pro ně sama. Jenom tak telegraficky jednou větou. NSDAP, když vzniklo v bavorských pivnicích, tak to bylo také levicové hnutí. A říkal to i Hitler, že jsou oni levice. Taky se to jmenuje NSDAP, socialistická partaj. A co z toho vzniklo? A já se obávám, že přesně tímto směrem jdou Piráti. Jakmile by se dostali do moci, tak všechno ostatní zhodějí za hlavu a budou v podstatě dělat to, co tady, protože to tak řízení, co tady dělal kdysi Hitler, to znamená, že by nám tady chtěli vyměnit obyvatelstvo. A jinak, Pepo, co se týče těch daní, já jsem zastáncem toho, že každé zvýšení ty nejmenší příjmové skupiny budou mít asi tisícovku. Čím víc vydělávají lidi, budou mít víc, to je jasné. Ale zároveň s tímto zrušením superhrubé mzdy mělo být to, co je ve většině států Evropské unie, a to je progresivní zdanění. Tak samozřejmě, to, co je u nás, je naprostá nehoráznost. Ano, ano. Byly doby, v době, kdy Spojené státy opravdu prosperovaly, tam daň z nejvyšších příjmů a bohatství to kolísala mezi 70 až 98%. To je dneska naprosto nepřijatelné a my, místo abychom se pohlíželi po vzorech rozvíjejícího se kapitalismu, tak volíme cestu, která je běžná v koloniích a jaksi v úpadkových zemích. Tak další telefonát, nedostal jsem se k SMS-e. Dobrý večer, můžete hovořit.
Tak nehovoří pán, vypadlo to. Takže já si vemu tu SMSku, co jsem měl tady připravenou. Dobrý večer, pane Skálo. To si snad komunisté myslí, že z té ulice politických vězňů to tam budeme muset vyprášit my nekomunisté, kterým snad záleží na té straně víc než mnohým komunistům. Seberte se, začínáte být už jen zcela k smíchu bez rozdílu mezi důlkaři, doklepávači a poctiváky. Zdravím, Petr z Dětkase. No, poslouchá se to s hořkostí, polemizovat se s tím dá velmi obtížně. Já dostávám stále víc mailů, telefonátů, i na ulici potkávám lidi v metru, v obchodech, kteří mi říkají, že nikdy ve straně nebyli, ale že nás volili mnohdy a že už nás nevolí a že nás budou volit, pokud provedeme obrat, který já nějakým způsobem navrhuji. A dokonce se potkal, přibývá i lidi, kteří nikdy nás nevolili a říkali, ano, my vás teď prostě volit budeme, už tím něco dělejte. Ozývejte se častěji, vy všichni. Říkejte to nahlas, že chcete skutečně levicovou stranu. Nám, kteří se pereme uvnitř jejich řad o obrat žádoucím směrem, to jedině pomůže. Ano, tady píšou i mě lidi SMSky, teda pardon, maily, právě pokaže po našem pořadu, že v případě, že by KSČM opravdu dělalo politiku pro lidi, takže by někteří lidé ji i volili, ale to, co převádí toto vedení, takže jim ten hlas nedají. Takže tady životně důležité je, aby holci se do toho čela strany dostal ty. Jinak já to nevidím a jiného tam nevidím. Jinou osobnost tam nevidím. Tak máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Dobrý večer, Pepo. U telefonu Mirek Suchopár. Pánové, já vám přeju ještě aspoň trochu příjemný zbytek vánoční svátků. Do nového roku bych vám chtěl popřát jen a jen to dobré a já mám takové to svoje soukromé přání vždycky, abychom se za rok sešli zase znova všichni v plné síle a zdraví. A já, jestli dovolíte, měl bych jednu poznámku. Pepa to ví a potvrdí vám to, pane Kapole. Já jsem po volbách 2017 žádal písemně předsedu Filipa, aby odstoupil celé vedení a i jsem jim to zdůvodnil. Jak vidíte, sedí tam ještě dodnes. Ano. A měl bych takovou ještě jednu otázečku k tomu. Všiml jsem se na parlamentních listech, už jsem to teda dneska nenašel, je to stažený. Byl tam nějaký poselství Benta Posletala za odsudeťáků. Jestli by tomu něco Pepa mohl říct. A ještě jednu poslední poznámečku, pánové. Pane Kapole, Pepa měl, nebo i posluchači, Pepa měl krásný rozhovor s panem profesorem Pavkem, je to na YouTube. A kdokoliv byste opravdu chtěl vidět profesionálního moderátora, a jak s tím krásně zacházel s panem profesorem, tak skutečně to stojí za slednutí. Pánové, já se s vámi smekám. Přeju vám příjemný a podobný večer. Mějte se moc a moc krásně. Naschranou. Naschranou. Tak Pepo, k tomu Bertovi Posletovi. Já jsem to taky četl. Než přejdu Posletovi, tak chci zdůraznit jednu věc, Mirek tady na to neměl dost času, já to také nemohu celé reprodukovat. Představte si, to je tak obětavý člověk, že objel Příbram, kde bydlí, Březnici, Dobříš a vesnice v tomto perimetru a vyspovídal přes 2000 lidí na téma, jak se jim bude dařit, co si myslí o tom, jak se jim bude dařit za rok a co si myslí o dění v KSČM a kdo by měl být jaksi v čele a kdo ne. Tak i mě šokovalo, nakolik příznivě to vyznělo ve prospěch změny a to hloupé, když to říkám o sobě sám možná, ale v můj osobní prospěch. Mirek říká, že nikdo se nedožadoval znovu zvolení Vojtěcha Filipa ani nikoho z těch ostatních, kteří jaksi mají ambice jisté. 10krát jsem se otázal, zda je to možné, zda mi nechce udělat radost. On tvrdil, že ne. Tam Mirek mi nikdy nelhal, tak je to velice zajímavý signál. Pokud je o to Berta Posleta, on zveřejnil své expoze, kde znovu prohlásil a velmi brutálním způsobem poválečný odsun, transfer Němců za etnickou čistku. Já myslím, že je nejvyšší čas, aby i některé státní instituce panu Posletovi
a celé německé reprezentaci připomněli, že odsun byl vůbec nejhumánnějším možným řešením situace. Protože kdyby k odsunu nedošlo, československá státní moc by musela uplatnit platné zákony vůči lidem, kteří se takto dokázali vyhnout trestnímu stíhání. A pak by těch odsouzených a uvězněných bylo gigantické množství, protože je známo, že sudetští Němci byli více členy NSDAP a více zastoupeni ve složkách represivních typu Gestapa, SS a podobně, než kolik činil celoněmecký průměr. Mnozí se dopouštěli zločinů, které byly podle předválečného práva hrdelními zločiny. Tady by muselo dojít k masivní represi zcela oprávněné tohoto typu. To, že mohli odejít do, si tam, kam chtěli, Heiminsreich, bylo pro ně velkým vysvobozením. Je zvláštní, že to nikdo z českých státních činitelů veřejně panu Posltovi a celému tomuto spolku ještě nikdy za poslední roky neřekl. Já jsem šokován. To jsme opravdu takovou kolonii, že si nikdo z vlády ani parlamentu, mám na mysli hlavně jeho vedení, nemůže troufnout říct si nahlas tak banální a zároveň notoricky známou a zároveň závažnou pravdu. Já jenom dodám ještě jednu věc. Odsun Benešovými dekrety nebyl výmysl české strany nebo československé strany, ale bylo to rozhodnutí mezinárodní dohody v postupimi, kde na základě těchto dohod byly prováděny odsuny Němců ze všech evropských zemí okupovaných Němci, kde ty Němci zůstali, protože tam už měli ukradené baráky a nemovitosti, byty. Takže na základě těchto postupimských dohod byli odsunutí Němci z Polska, z Holandska, z Belgie i z Francie. Samozřejmě i z Československa. Dokonce Winston Churchill byl proti tomu, aby československá strana dělala prověrky. On tvrdil, stejně tak jako před Norimberským procesem, že by Norimberský proces nedělal a že by je rovnou postřílel všechny ty nacisty. On tvrdil, že všichni Němci by měli jít do Německa, když volali Heimsinnreich. A my jsme měli tady přesto, jsme měli tady prověrkové komise. A můžu vám tady říci, že 7% z 3,5 milionů Němců, kteří tady byli, a nebylo jich odsuzeno tolik, protože někteří hodně jich popadalo ve válce, tak 7% jich tady zůstalo. Já jsem o tom měl pořad. 7% Němců, kteří se nespronevěřili, a většinou to byli teda buď v té době mladí kluci nebo ženy, a nestoupili do NSDAP ani do Freikorpsu a do Henleinovi, tak tady mohli zůstat. A zůstali tady dost. 7%. Spočítejte si to. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Chtěla bych vás oba pozdravit, popřát vám ještě krásné svátky. Abyste, tak jak řekl předřečník, všichni setkali v novém roce ve zdraví. Chtěla bych říct jenom k minulosti KSČ, si myslím, že tam byl jeden velký problém. Ve staré KSČ, 50. leta pomíná. Ano, mluvím o těch 60. letech, kdy si myslím, že už došlo v naší zemi k jakémusi sklidnění. A i když hovořím jako indiferent, prosím, v té době, protože jsem byla zavilý přítel z toho důvodu, že v dost okolí byli lidé kariéristi a kvůli tomu vlastně spousta lidí stranu brala jako takovou, jakou brala. Ale myslím si, že jsem vždycky vyčítala známým, kteří byli poctiví komunisti a zůstali i do této doby komunisty, ale neprosím vás na těch ústředních postech. Takže jedinou chybou bylo, že komunisti nepouštěli lidi ven, protože si myslím, že spousta lidí, když by přišla ven a po krátké době se seznámila s takzvaným kapitalismem, on nebyl to, nebylo zlatíčko. Vzpomeňme si na Karla Gotta, který když se vrátil, mnohokrát řekl, že hodně lidí, kteří našli v Americe zalíbení, tak když se vraceli, tak řekli, že byli velice brzo probuzení ze svých snů.
ano, o vůbec jaký tam byl život. To nebylo jenom to, že jste viděl třeba v Německu Mercedes a v Americe jste viděl nejlukrativnější auta a podobně. Ne. Tam byla i druhá stránka a na to ty lidé zapomínali tady. Každý viděl jenom to autíčko a to byla hobby, teda doby, ale bohužel neviděl za tím teda tu černou stránku. A proto si myslím, že se straně stalo to, co se stalo. Doufejme, že se najde nová síla, která by vzbudila v lidech, v obyčejných lidech toužit jako lidé a možná, že by tato strana našla opravdu své lidi a občany tak, jak to bylo kdysi. Ne ti, kteří tam vstupovali jako z důvodu, že chtěli něčeho dosáhnout jinou cestou než normálně prací, ale že by to opravdu byli lidi, kteří by proto byli schopni něco dělat. Ano. Takže doufejme, že to tak vyjde a že se konečně tady objeví skutečné levicové strany a sociální strany, které budou mít srdce pro vlast, zapálení pro věc a pro lidi. To by bylo potřeba. Jinak, co se týká Němců, tak tam už jsem to mnohokrát řekla, že si myslím, že se považuje náš národ za tak zbabělý, že máme takové představitele, že si netroufnou říct těm, kteří tady nemají co dělat, aby se vrátili tam, kde mají svoje místo a tam, ať si šíří svoje hlouposti a svoje mektálně, jak nechají tam, ale tady laskavě, ať ctí naše zákony a to, co se tady ustanovilo, tak jak jste to řekl. A buďme rádi, že jsou tam a my jsme tady. Pro obě strany. Tak ještě jednou pěkný den, krásné svátky a mějte se pěkně. Děkuji za pořad. Děkuji, nashledanou. Tak, jestli bys to okomentoval, názor paní? Děkuji za moudrá slova. Teď nevím, jak zkrátit, ale nějak to snad zvládnu. Poznám to k tomu. Ano, posluchačka má svatou pravdu, že naprosto zbytečným, řekl bych, důvodem k určité nelibosti ne zrovna malé části naší veřejnosti v 70. 80. letech byla obstarožní politika jaksi výjezdu do nesocialistického světa. Já jsem chodil za hodně vysoký většiní politických funkcích a žádal jsem je o to, abychom řešili jednu jedinou věc. A sice jistotu, že když někdo u nás vystuduje medicínu nebo jiné drahé studijní obory a rozhodne se druhý den odjet tam, kde mu za to dáví víc peněz za tu práci, no, takže nám bude kompenzovat nejen náklady toho studia, ale určitý rozumně přiměřený díl očekávaného výnosu. Že my jsme z našich daní ty peníze na to špičkové studium třeba té medicíny šli v očekávání, že ten, kdo to vystuduje, tak bude léčit nás a ne někoho v Bavorsku. Jestli se rozhodne, že v Bavorsku nebo ve Švýcarsku, musí nám to nějak kompenzovat. Žádal jsem dokonce, že jsem se nabízel, že ať mi dají nějakou navštívenku, tehdy co by pracovník ústředního výboru strany, že jsem třeba ředitel nějakého odboru na ministerstvu školství, že bych si tam zavolal Václava Havla, Jiřího Dinsbíra, ještě asi čtyři tyhle ty klíčové postavy tehdejšího dizentu. A řekl jim, pánové, vyražte do těch zemí, kde vás mají tak rádi a dohodněte tam, že pan Reagan, paní Thatcherová, pan Kohl, pan Mitterrand a další budou ručit za ty absolventy československých vysokých škol, kteří se rozhodnou po absolvování odjet k ním. Když nám nezaplatí ty peníze, no tak dobře, jak je zaplatí jejich vlády. A bych natlačil v podstatě tyto představitele dizentu do toho, že by se k tomu museli vyjádřit. Buď by museli souhlasit a snažit se o to, třeba by se jim to nepovedlo, ale pak by to nebyla naše chyba, ale jejich chyba. Bylo by to jako na dlani, oč tady kráčí, nebo připustme, by se jim to i v části povedlo. Bylo by to ku prospěchu věci. Že se to nikdy nestalo. A dneska vidíme, i dnes za kapitalismu vidíme, že ve zdravotnictví v některých oborech průměrný věk lékařů je 58-60 let, protože prostě ti mladší někam odcházejí. Tady jsou lékaři často ze zemí, jejíž čeština je natolik lámaná, že mám někdy obavy, že když přistoupí ke stařenci, která je po mrtvici, a špatně se jim mluví, jestli vůbec ten lékař zahraniční dobře rozumí, jestli je schopen z tohoto důvodu vykonávat odpovědně svoji práci a tak dále. Nechci konzumovat dál čas. Přistoupali jsme k tomu tehdy naprosto toporně, já jsem byl z těch, kdo se snažili to změnit. Nepovedlo se nám to bohužel. Příště musíme být moudřejší. Já bych řekl, že ta vina KSČM, znova nehořím o 50. letech, tam je to jasný, ale později, že nepouštěli lidi na západ, to byla jednoznačná, protože ti lidé by viděli, jak se tam žije, že všude krajíc o dvou kůrkách. A druhá, taky v tom, po době normalizace,
Gustav Husák vyhlásil amnestii a představte si, že se vrátilo přes 200 tisíc lidí na tu amnestii. Já jsem s některými z těch lidí, kteří se navrátili, hovořil a byl jsem zděšen z toho, jak se s nimi tam venku zacházelo. Oni byli rádi, že se vrátili domů. Takže já bych spíš řekl, že udělali KSČM od samého počátku jinou chybu. A to, že striktně zakázali živnostníky. Protože živnostníci celou tu dobu byli v Polsku, byli v NDR tehdejší, byli dokonce i v Sovětském svazu, ty obuvníci nějaký soukromí a takovýhle. U nás to všechno šmahem zrušili. A já si myslím, že tím tu iniciativu lidskou hodně zašlápli a byla to jedna z velkých chyb. Samozřejmě s tím zákazem cestování. Tak. Vladimíre, krátce, jestli můžu. No. Teď asi šokuju tebe i spoustu posluchačů. V roce 1976 se konalo zasedání ústředního výboru strany, kde Lubomír Štroubel přednášel mimořádně zajímavé povídání o tom, jak se mění životní úroveň a tak dále. Pepo, něco ti tam šustí hrozně. A pardon, tak já jsem se opřel asi. Je to lepší? Ano, takhle je to dobře, no. Jsem se dotknul asi notebooku. Konalo se zasedání ústředního výboru strany. Lubomír Štroubel jako předseda vlády tam přednes mimořádně zajímavou na fakta velmi bohatou zprávu o vývoji životní úrovně v porovnání s Rakouskem, Itálií a podobně. Je zajímavé si to přečíst i dnes. A součástí toho rozhodnutí pléna ústředního výboru bylo, že máme sami zájem o obnovu, ono se to jmenovalo tehdy živnosti, bylo to jakési povolení Národního výboru, že může být holička samostatná, kovář a tak dále. Nejkomičtější na tom všem bylo, což se dnes zdá naprosto neuvěřitelné. Ti lidé do toho v podstatě nechtěli jít. Pro ně být stabilně zaměstnán, brát mzdu a dělat melouchy bylo jaksi výhodnější. Takže dneska to předpokládám, že mladší generace se bude kroutit hlavou, říkat, že mluvím z jiného světa, ale já přísám, že to tak bylo. Stranické orgány měly za úkol rozvíjet masovou práci, získávat lidi zejména na vesnicích a tam, kde ty služby prostě někdy haprovaly a podobně, aby si prostě toto razítko někam šli, přihlásili se někde na Berňáku tehdejším a normálně tato povolání vykonávali. Dařilo se to v mikroskopické míře. A máš pravdu, že v NDR bylo asi milion lidí na faktických živnostech. Ano. V Maďarsku to bylo také poměrně rozvinuté. Maďarsku také. To bylo velmi rozvinuté. Ku podivu, zase šoku někoho, ještě za Stalina, nikoli za Chruščova, který to zglajšaltoval. Hmm. Ale to by bylo na samostatnou diskuzi. Já jenom dodám, že v 85. roce si už první ti odvážlivci 85. mohli na národních výborech zařizovat to živnostenské oprávnění na ty třeba automechanik, ale bylo zajímavé, že to bylo zdaněné, jako kdyby byli zaměstnaní. To znamená žádné větší odvody, žádné, byly to celkem nízké daně. Jo, takže to bylo v 85. roce a to vím, že jsem to měl v rodině dokonce. Vladimír, ještě drobnost. Nejlépe vůbec zdaňování byli umělci. Ten známý novináři a publicisti, ten známý autoři knih, známý projev Miloše Jakeše v Červeném Hrádku, který byl tak zesměšňován. On byl vytažený, ano. Brali různý umělci. Tak OSA tehdy, já jsem tam chodil taky, ať jsem psal vždycky pro razítko jednou ročně, psal jsem různé články a knížky. Vladimíre, to zdanění činilo 3%. 3%. Tak. To je naprosto neporovnatelné s čímkoliv jiným. Jdeme na další dotaz. Dobrý večer, přeji vám pěkné prožití svátků. Chci se zeptat, jak to je s tím humanitárním bombardováním? Řekl to Václav Havel, je jeho autorem, existuje pouze video, kde to naprosto popírá, píše Bohumír Gruber z Brna. Tak Pepo, prosím, já potom taky něco k tomu řeknu. Ano, to je autentický výrok. Snaha potom to vzít zpátky, samozřejmě já chápu, že byla silná, pač si fanklub Václav Havla uvědomil, co všechno na sebe si vybreptal. Ale je to tak, jsou to dvě věty, kde já někde bych asi našel v počítači,
kde on říká dokonce, že tady se na to nemůžeme dívat jako na jakékoliv jiné bombardování, že tentokrát plní humanitární poslání. Tak. Tak to řekl, takhle tak. To řekl prostě. Takhle to doslova řekl, ano. Přesně takhle to řekl, já jsem to chtěl dodat. On řekl, že toto bombardování je nutné, protože plní humanitární důvody. On neřekl humanitární bombardování, přesně takhle, ale řekl, že toto bombardování plní humanitární důvody a já jsem to slyšel taky na vlastní uši. Takže máš pravdu, je to jenom snaha dělat z něj modlu. A přitom to byl jeden z největších zrádců, protože já nemohl, co říkáš tomu, že ho na Slovensku nemohli ani cítit, že po něm házeli vajíčka a rajčata, protože jim zrušil zbrojní výrobu nebo se postaral o zrušení zbrojní výroby v Martině. No tak samozřejmě, on pod naprosto demagogickými hesly, že to není právě humanitární vyrábět, že to odporuje humanismu, vyrábět zbraně. Ku podivu mu to nevadilo na dějinách první republiky, kdy v roce 1934 jsme byli největší vývozce zbraní na celém světě. Tak nevím, jestli on to věděl, jeho vzdělání v těchto věcech bylo velmi chatrné. Tak on se tvářil jako velký humanista, přihrál všechny ty zbrojní trhy nebo zbrojařské trhy, které patřily nám, přihrál zahraniční západní konkurenci a pochopitelně, že ho Slováci na něj byli velmi rozezleni, protože pracoval ve zbrojním průmyslu a ty zbrojovky byly stavěny některé za první republiky, už mimochodem a některé v 50. letech, v Martině a v okolí a nejenom tam, tak z bezpečnostních důvodů už za první republiky, že byly dál od německé hranice, tak pochopitelně ty lidé přišli o stabilní životní podmínky, najednou se ocitli v existenční krizi a naštvanost na Václava Havla na Slovensku i z tohoto hlediska byla velmi markantní. Tak já tady mám další SMS-ku. Dobrý večer, zdravím vás, moc fandím Svobodnému rádiu. Strana je v průšvihu a proto jsem vstoupil, abych ji podpořil pod vedením Josefa Skály. Tomu věřím. Zdravím, kuchař Michal z Prahy. Ano, tuším asi, o kterého Michala se jedná. Děkuju moc za to, že to říkají takto nahlas. Já mám vždycky upřímnou radost, když někdo nejenom, že nás podpoří, ale řekne, že dokonce do strany vstoupí, aby mi pomohl tu změnu prosadit. Jsem za to velmi vděčný. Tak já se podívám na další SMS-ku. Tady se mi objevil jenom podpis a nepobývala se celá. Jo, tady to je. Tak. Dobrý večer. Prosím vás, pane Skálo, myslíte si, že až nastoupí na prezidentský stolec, tady napsáno bidet, tak já to tak přečtu, ten bidet, že nám nevyprovokuje válku proti Rusku, která by se zvrhla v jadernou, ptá se posluchač Jaroslav ze středních Čech. Posluchač Jaroslav míří k velmi závažnému tématu. Já chci věřit, že přímo válka, takzvaně velká válka, kde by došlo k jaderné výměně, snad nehrozí a vděčíme za to i neobyčejnému pokroku ruského zbrojního průmyslu a ruské armády, které nyní dosahují, a Vladimír Putin to řekl otevřeně, bez zábran, v několika vystoupeních už převahy v určitých klíčových zbraňových systémech, jsou schopni odvetného úderu takovou rychlostí, že jaksi proti předtím není úniku. Ty supersonické, některé balistické i s plochou drahou letu zbraňové systémy v podstatě během několika málo desítek minut jsou na druhé straně jaksi oceánu. A krom toho jsou tam ponorky, hladinová plavidla, které jsou schopny udeřit ještě rychleji. Jinak je nesporné, že Joe Biden, neboli Bidet, jak já jsem ten žen slyšel mnohokrát, je člověk, který je tykadlem vojensko-průmyslového komplexu, je tykadlem strany války, je tykadlem těch agresivních, nebezpečných, pomstychtivých kruhů amerického establishmentu. A Kamala Harrisová, která bude reálně asi tu funkci vykonávat, tak
protože pan Biden je člověk v pokročilém věku i zdravotním stavu. Já se tam obávám, že dojde k opakování toho, co se podařilo na sklonku druhé světové války, kdy byl sice po čtvrté zvolen Franklin Delano Roosevelt prezidentem, ale ten předvolební typ, konvent, jak tomu říkají, nikoli kongres, v létě roku 1944 měl nominovat nejenom kandidáta na prezidenta, ale i na viceprezidenta. Vůlí Franklina Delano Roosevelta byl jiný politik, který by pokračoval ve velmi férových konstruktivních vztazích se Sovětským svazem. A nedošlo by zřejmě ke studené válce. Intrikánům se ale podařilo prosadit na tom konventu Harryho Trumana, mimo jiné, protože Franklin Delano Roosevelt měl zdravotní trable a byl zaměstnán zrovna čerstvě zahájenou operací v Normandii. A intrikáni sázeli na to, že Franklin Delano Roosevelt sice bude zvolen, ale nevydrží do konce volebního období, že zdravotně na tom špatně. A to jim bohužel vyšlo už zhruba za 9 měsíců. Franklin Delano Roosevelt zemřel 12. dubna 1945 a Harry Truman, do té doby v podstatě no name, se najednou stal prezidentem, protože tak ta americká ústava s tím počítá, že pak se volby nekonají. To samé se stalo po zavraždění Johna Fitzgeralda Kennedyho, kdy se najednou Lyndon Johnson stal prezidentem bez toho, že by musel projít volebním střetem. Žádná Kamala Harrisová by nevyhrála volby. A ani tím podvodem asi. Nicméně já jsem nejsem sám, kdo si myslí, že ať už Joe Biden vydrží fyzicky nebo nevydrží ty 4 roky, fakticky tu funkci budou vykonávat jiní lidé, on bude spíše, nechci ho nějak urazit osobně, ale jakousi loutkou. A Kamala Harrisová je dáma velmi energická a prosazující velmi nebezpečné cíle a obávám se, i kdyby došlo dokonce k tomu, že Joe Biden se nedožije konce volebního období, tak máme se teda na co těšit. Já nevím, jestli prezident Trump přeci jenom ještě nepodnikne nějaké další kroky, protože úplně bych to nevylučoval. Argumenty, které jeho strana uplatňuje, se zdají být natolik přesvědčivé a neotřesitelné, že z jedné strany chápu, že americký establishment udělá vše pro to, aby nebylo rozhodnuto na základě těchto argumentů. Nicméně americká společnost je velmi rozdělená a dokážu si i představit, že by mohlo dojít k vývoji, kdy se Joe Biden prezidentem nestane. Já bych si to moc přál, ale vzhledem k tomu, že Deep State má strašně moc peněz, má na své straně všechna média a takže ho ten ustanovil. A ustanovil ho tak, já jsem četl článek nějakého Snake, nebo tak nějak Saker, který tvrdil, že John Biden tam nevydrží, protože tak je přesvědčený, že ho tam protlačí Deep State a ty soudy jsou tak zastrašený, že i kdyby měli 1000 důkazů proti těm volbám a pro sfalšování volby, takže to stejně neodsoudí, protože se bojí o život. A že to nevydrží ani rok a odstoupí ze zdravotních důvodů. A právě, že tam byla ustanovená ta Kamala Harrison, proto, že by nikdy neprošla volbami a proto taky tam ustanovili, taky to tam psal, ustanovili Bidena, který tam dlouho nevydrží a bude vládnout právě ona. A já s ní mám strach, protože to snad ani není ženská. No, to je ještě horší a Clintonová zřejmě. Já, možná k té otázce ještě kratičce, vím, že se blíží už konec vysílání, ale já chci věřit, že velká válka nebude. Nicméně provokace třeba na ruských hranicích, roztodivné pokusy o barevné revoluce, podrazy typu toho, co se odehrálo v Arménii ve vztahu k Azerbajdžánu a podobně, tak ty nepochybně sílí a pod novou administrativou podle mého soudu budou gradovat dál a to je velmi nebezpečné. Ruské vedení bude muset i čínské vedení mít mimořádně silné nervy, aby ustálo všechny tyto útoky, přímé hybridní války a nenechalo se zároveň vtáhnout do konfrontace vojenské přímé, která by mohla nakonec vyústit v celosvětovou katastrofu. Čeká nás velmi dramatická doba z tohoto hlediska. Čeká nás závěr. Já jsem četl zase nějakou předpověď
nějaké kartářky, nebo ne, babi jaky, a nevím, ta baba jaka už je dlouho mrtvá, ale předpovídala toho strašně moc slepá, že tenhle ten rok 2021 bude přelomový a že prý se to přelomí v dobré. Takže já bych si moc přál, aby se tentokrát nemýlila, ale ona zároveň říkala, že než se to překlopí v to dobré, takže si bude muset svět projít krvavou lázní. Tak uvidíme, jestli neměla na mysli občanskou válku ve Spojených státech a v Evropě, protože tomu taky situace nahrává. Nicméně já bych ti chtěl popřát taky, že máme závěr vysílání, do konce roku už tady u nás nevystoupíš, už to mám plné, tak bych jich chtěl popřát, aby se ti to všechno, co usiluješ, podařilo, abys nezmalomyslněl, protože jsem přesvědčený, že pokud by si vyhrál a šel do stěla strany, takže budeš i nadále vystupovat na našem rádiu. Takže taky trochu sobecký úvod. Vladimír, já ti chci moc poděkovat za letošní i všechny předchozí roky, protože mám tu čest vystupovat na vlnách tvého rádia už pomalu zhruba pátým rokem. Ano, ano. A vždycky to byly velmi zajímavé pořady, otázky posluchačů zajímavé. Moc mě těší jejich přízeň, těší mě tvoje přízeň. Ať už to se mnou bude jakkoliv, Vladimíre, do tvých relací budu chodit velmi rád. Víš, že jsem nikdy neodmítl. Ano. A nikdy to také neučím do budoucna. Chci tobě popsat velké úspěchy tvé rozhlasové stanice, která získává stále víc posluchačů, stává se stále významnějším faktorem nezávislé žurnalistiky, která prolamuje dezinformační blokádu. Hodně zdraví, ať v příštím roce minimálně zasejeme, řekl bych, základy toho, co bude obratem k lepšímu u nás doma i ve světě. Já bych si to taky moc přál. Takže Pepo, díky moc za to, že jsi si i teď o Vánocích na nás udělal čas. A díky posluchačům, kteří v hojném počtu poslouchali i o Vánocích, o politice. Takže ti děkuju a přeju ti taky hezký zbytek Vánoc a do nového roku hlavně hodně zdraví a hodně sil. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní vysílání s někdejším místopředsedou KSČM, panem doktorem Josefem Skálou. Já se s vámi taky loučím ze studia Beta. Teď si pustíme písničku takovou trochu vánoční od Karla Gotta a Dary Rolincové a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ode mě je to všechno. Dobrou noc.